V následujícím videu bychom vám rádi představili možnosti úprav hlavového čela. U každé z našich postelí si můžete zvolit výšku hlavového čela. Úprava výšky hlavového čela se odvíjí od základní výšky hlavového čela, která je u každé postele jiná. V případě oblého hlavového čela se pohybujeme v rozmezí -11 až +25 cm. U rovného hlavového čela si můžete zvolit výšku v rozmezí -22 až +25 cm. V obou případech lze volit výšku s centimetrovou přesností. Volba výšky hlavového čela je velmi důležitá s ohledem na prostorové možnosti místa, kam chcete postel umístit. Pokud nejste prostorem omezeni, doporučujeme vysoké hlavové čelo, které nabízí největší komfort. Vysoké hlavové čelo také doporučujeme v případě, že do postele budete umísťovat elektrický polohovací rošt. V tom případě je vhodné zvýšit hlavové čelo o 25 cm, abyste i v maximální poloze využili předností, které hlavové čelo nabízí. Krom estetické stránky je vysoké hlavové čelo hlavně praktické. V posteli trávíme mnoho času a zdaleka v ní jen nespíme. Pokud si v posteli například čteme nebo pracujeme, vysoké hlavové čelo nám umožní pohodlné opření a zamezí kontaktu se stěnou. Velká, kvalitní a krásná postel je velmi důležitým prvkem v každé domácnosti. Pokud vám to prostor umožňuje, není důvod se s velikostí postele omezovat. A to samozřejmě platí i pro výšku hlavového čela. Čím větší hlavové čelo, tím vaše postel bude působit majestátněji. Jak jste mohli vidět, úprava hlavového čela postele vychází vstříc každému zákazníkovi. Nebojte si ji vybrat přesně podle vašich představ, a to do nejmenšího detailu. Přeci jen si vybíráte postel skutečně na celý život.